Vážení a milí posluchači, je zde pátek a s ním i další díl seriálu o Velkém resetu. Koronavirová krize nás všechny jistě ještě zaměstnává a nějakou dobu nás zaměstnávat samozřejmě bude. Nicméně ji pomalu začíná střídat nová krize, a to krize klimatická. V době, kdy se pozornost veřejnosti soustředila na koronavirovou krizi, plnila se v pozadí přání a slova šéfa Světového ekonomického fóra, která budou završena minimálně v Evropě na podzim, kdy v Německu i v České republice proběhnou parlamentní volby. Podle volebních průzkumů v obou zemích mají vysoké preference tzv. Zelení revolucionáři. V Německu je to strana zelených, Die Grünen, v České republice jsou to potom samozřejmě Piráti. Obě politické strany mají několik společných bodů. Netají se svým napojením na levicové radikální skupiny, jakými jsou například Antifa, jsou napojeny na politický neziskový sektor a jejich politické programy jsou si samozřejmě velice podobné. V dnešním vysílání opět vítám i Jirku Froňka, se kterým se těším na vaše dotazy, a to na telefonním čísle 605 760 791. Své dotazy můžete posílat po celou dobu pořadu prostřednictvím SMS zpráv, no a v druhé části po přestávce se těšíme i na vaše telefonické dotazy a komentáře. A já nyní zdravím už ve vysílání Jirku Froňka. Jirko, slyšíme se? Ahoj, ahoj, slyšíme. Tak Jirko, já tě zdravím po dvou týdnech a jsem rád a posluchači jistě také, že jsi tady. Dnes máme důležité téma, týkající se bydlení a téma týkající se takzvaných chytrých měst. My ale, než se k těmto tématům dostaneme, tak zde mám jednu krátkou aktuální zprávu, která se týká takzvané svobody projevu. Russia Today, ruská televize, oficiálně patřící mezi mainstream v Německu, ale i ve Velké Británii, byla včera právě v těchto dvou zemích zablokována a na svém profilu uvedla: vážení, včera YouTube zablokoval náš kanál RT Deutsch na dva týdny. Místo toho nás nyní najdete na kanálu YouTube chybějící část, tak se jmenuje ten kanál. To není důležité a důležité je, že kanál RTUK byl také zablokován, nebo RTUK. A teď je tady zajímavý to odůvodnění. YouTube blokování zdůvodnil tím, že bychom šířili lékařské dezinformace. Od 20. května 2020, kdy YouTube změnil své pokyny, již nepovoluje obsah o COVID-19 v uvozovkách, který představuje vážné riziko neslýchaného poškození. Bude tedy smazán veškerý obsah, který je v rozporu s doporučením WHO nebo místních zdravotnických úřadů. Naše blokování samozřejmě nepovažujeme za oprávněné a jsme v kontaktu s YouTube, abychom problém objasnili. A proč tuto zprávu zveřejňuji? Protože nejzajímavější je ten konec. A ano, generální ředitelka YouTube Susan Wojcicki právě tento týden získala ocenění Svoboda projevu. Je zastánkyní svobody projevu a platforma chrání svobody všemi možnými způsoby. Takže to jen na začátek, pro řekněme zpestření, protože to je taková zajímavá aktualita.
A my se již nyní přeneseme k našemu bodu, a to jsou takzvaná smart city, chytrá města. 11. bodem agendy 2030 pro udržitelný rozvoj je vytvoření inkluzivních, bezpečných, odolných a udržitelných měst a obcí. V dokumentu Implementace agendy 2030 pro udržitelný rozvoj v České republice, uveřejněném na webových stránkách Ministerstva životního prostředí, je cíl přiřazený k tomuto bodu skládkovat do roku 2035 maximálně 10% komunálních odpadů v souladu s balíčkem EU k oběhovému hospodářství. Cíl snižovat skládkování odpadů je samozřejmě chvályhodný. To už ale neplatí o způsobech, jakých má být tohoto cíle dosaženo. A už vůbec to neplatí o ceně, kterou za to zaplatíme. Cestou dosažení tohoto cíle je přechod na oběhové hospodářství a cena je potom omezení a zrušení osobního vlastnictví. Z dokumentu jednoznačně vyplývá, že o přechodu na nové ekonomické modely věděly všechny vlády, a to již od roku 2015, kdy se agenda 2030 pro udržitelný rozvoj na půdě OSN přijímala. Já teď předám slovo Jirkovi Froňkovi, protože on má připravené takové shrnutí a poté se dostaneme k jednomu velice zajímavému dokumentu z Německa, který se objevil na stránkách německého ministerstva za prvé životního prostředí a za druhé ministerstva vnitra, a povíme si o tom něco více. Jirko, já tě poprosím, máš slovo. Děkuju. Přibližně každý pátý dospělý se obává, že v budoucnu nebude mít možnost bydlení, nebo by jim mohlo být bydlení, pole nebo jiná půda odebrána. Mnozí lidé v krizi přinesli obrovské oběti a současná generace schytala mnoho ran. Lidé přicházejí o práci, zejména pak v pohostinství a maloobchodě. V důsledku poklesu příjmů někteří nemohou zůstat ve městě a kvůli životním nákladům musí pryč. Great Reset a Agenda 2030 zahrnuje v otázkách bydlení některé dobré věci, které se určitě ale nestanou, a některé špatné věci, které určitě budou. Jako jeden z receptů v bytové a koronavirové krizi je jakýsi univerzální základní příjem, respektive u nás známý nepodmíněný příjem, a je prý jedinou cestou, jak se dostat ze současné krize. Nepodmíněný příjem by prý posílil svobodu pro každého jednotlivce a stačil by na základní lidské potřeby. Má být společenskou spravedlností a sdílením veřejného bohatství. Ve výsledku prý vede lidi k lepším rozhodnutím, mají méně stresu, zlepšují své vzdělání, pracují produktivněji a kooperativněji, mají lepší názory a jsou tolerantnější k cizincům a tak dále a tak dále. Vidíte, jakou širokou škálu pozitivních důsledků má on nepodmíněný příjem. Shrnuto několika slovy. Falešná neomarxistická utopie. Kdo by financoval takový nesmysl? Stát asi těžko. Ostatně celá naše dluhová ekonomika je jednou velkou bublinou monstrózních rozměrů čekajících na prasknutí. Virus byl tím špendlíkem, který praskl bublinu, a teď se ocitáme na pokraji velké ekonomické katastrofy. Vlády a centrální banky klasicky reagovali na tuto mimořádnou situaci tím, že udělali jedinou věc, kterou znají. Tisk nekrytých peněz
a poskytování úvěrů prostřednictvím tvorby dluhů a vládních půjček. Za normálního stavu by to stimulovalo hospodářský růst a nakonec by to ekonomiku vyvedlo z recese a na chvíli by jí to snad i nakoplo. Současné ekonomické podmínky však nejsou vůbec normální. Světová ekonomika se dnes nachází ve fázi makroekonomického cyklu, který je totožný s koncem 30. let, těsně před velkou hospodářskou krizí, kdy souběh vysoké úrovně zadluženosti a extrémně nízkých úrokových sazeb omezuje schopnost stimulovat ekonomiku. Tisk peněz a nákup finančních aktiv, takzvané kvantitativní uvolňování, v této fázi makroekonomického cyklu napáchá více škody než užitku, protože zvyšuje ceny všech aktiv více, než je skutečná ekonomická aktivita. Kromě toho jsou to elity, které řídí centrální banky a vlády, které rozhodují o tom, kdo dostane tištěné finanční balíčky, finanční výpomoc a stimulační balíčky a kdo se zachrání ve jménu záchrany systému a kdo se může utopit. Vytvářejí svět pro superbohaté a supermocné korporace, které těží z celé krize a nešťastné střední a nižší třídy, které jsou ponechány, aby se o sebe postarali sami. Malé a střední podniky byly považovány za podřadné, donuceny zavřít a jen málo z nich bude moci znovu otevřít. Nemusíme být finančními experty, aby jsme si uvědomili, že kvůli tomu lidé a podniky nebudou moci platit své účty, začnou se zadlužovat a nebudou splácet své půjčky. Plus daně se budou zvyšovat. To vše přirozeně jen zhoršuje stávající problémy. Znovu nafukují bublinu a dále prohlubují propast mezi lidmi, protože nejbohatší jednotlivci, investoři a korporace jsou ti, kdo profitují z takzvaně volných, levných peněz. Jestli si někdo myslí, že více volných peněz a s ním vysoká inflace pozvedne reálnou ekonomiku, hluboce se plete. Co se stane, když velké korporace budou mít přísun levných peněz? Začnou je ukládat jediným logickým směrem, a to do vybraných komodit a nemovitostí. Reálně se tyto peníze nebudou točit mezi lidmi, ale budou uloženy převážně v nemovitostech, kde začnou generovat i svůj zisk. Jednoduše řečeno se stane to, že obrovské společnosti začnou více nakupovat nemovitosti všeho druhu, a tím se zmenší pole působnosti pro nákup obyčejným lidem. S nárůstem cen nemovitostí pak narůstá i cena nájmu a zde se nafukuje další obrovská realitní bublina, tak jak tomu bylo v roce 2008 v USA. Nejenže nemovitosti se stávají nedostatkovým zbožím, ale i možnost nájmu bude a dnes již i reálně převyšuje finanční možnosti většiny obyvatel. Dnes jsme na začátku a přesto mi mnozí dáte za pravdu. Domy od 6 milionů, byty od 3, městské pozemky v podstatě krom okolních polí sehnat nelze. A to je realita. Mladí lidé obsazují periférie, vytváří příměstské satelity na polích, popřípadě žijí v nájmech. Lidé musí cestovat kilometry za prací a takto i reálně probíhá takzvaný ekologický Green Deal. Tomu říkají záchrana životního prostředí. Denně ráno a odpoledne jsou narvané dálnice, silnice i MHD. Večer se pak centra měst povětšinou promění na města duchů. Časem města budou pouze pro bohaté a vesnice pro chudé.
Ať každý ví, kde má své místo. Feudalismus v přímém přenosu. Čelátka bude v nájmu, pacholci budou dojíždět do práce. Dochází zde ke konfliktu generací a takzvané bytové krizi. Bytová krize se stává stále více jakýmsi politickým zaklínadlem bez možného řešení a přitom je to jednoduché. Aby si lidé mohli koupit nemovitost, musí mít také na její koupi odpovídající příjmy, nikoli mít pouze možnost hypotéky, kterou nelze ani za dvě generace splatit. V bytové krizi lidé potřebují podporu a příležitost, kterou ostatní generace brali v podstatě jako samozřejmost. Domov, rodinu a práci. A co dělá vláda? Přehazuje svou starost na různé developery a nadnárodní společnosti, které se ovšem chovají zcela tržně a nové byty jsou za nesmyslné ceny, takže řešení nula. Dále vláda vyrovnává rozdíly na trhu s bydlením tím, že nařídila během pandémie národu pracovat z domova. Lidé tak byli méně omezeni tím, kde nutně musí žít a mohli dokonce ušetřit peníze za dopravu. Není pak divu, že v některých společnostech, konkrétně to byl Google, zuří boj o zachování tzv. Home office. Vlády tento způsob, stejně jako vakcinaci, covid pasy a další nesmysly, již tlačit do lidí nemusí. Lidé to chtějí sami. Zkrátka, říkáme to stále dokola a sami to jistě pociťujete, že Agenda 2030 a Great Reset je falešným pokusem o vytvoření věrohodného dojmu, že nadnárodní společnosti by snad vyměnili chamtivost za samaritánství, nebo jsou v podstatě na pokraji dobrovolné sebevraždy. Tak, já děkuji Jirkovi za ten tvůj souhrn a já budu pokračovat dál, protože tady máme důkazy v podobě, řekněme, vládních dokumentů, zejména těch německých, ke kterým se nyní v průběhu pořadu dále dostaneme. Cestou dosažení tohoto cíle je přechod na oběhové hospodářství a cena je potom omezení a zrušení osobního vlastnictví. Z dokumentu jednoznačně vyplývá, že o přechodu na tyto nové ekonomické modely věděli, jak jsem říkal, již všechny vlády, a to již od roku 2015, kdy se agenda pro udržitelný rozvoj v OSN přijala. No a politické kroky na úrovni Evropské unie nám dávají jasný ukazatel, že velký reset, politickou a ekonomickou přeměnu je nutné brát již skutečně velice vážně. Před necelými dvěma týdny, 21. dubna, informoval například německý mainstreamový deník Spiegel o položení právního základu pro Evropskou zelenou dohodu, známou také pod názvem Green Deal. Tři nejdůležitější instituce Evropské unie, tedy Evropská rada, Evropský parlament a Evropská komise, se po svých jednáních dohodly na takzvaném klimatickém zákoně Evropské unie. Nyní je již proto právně závazné, že Evropská unie musí přeměnit své ekonomiky na průmyslová odvětví bez CO2, stejně tak i výrobu elektřiny a tepla, přejít na elektromobily a zavést stavebnictví a zemědělství šetrné ke klimatu. Zelený úděl nebude pro obyčejné lidi znamenat nic jiného, než další omezování práv a svobod, nadměrné zvýšení daní a odvodů, zvýšení cen vody, elektřiny a potravin, a to samozřejmě v zájmu údajné záchrany planety a záchrany klimatu a zajištění inkluzivní, ekologické a spravedlivé budoucnosti. Dochází k naprosté destrukci průmyslu, a to v rámci přeměny v průběhu zmiňované čtvrté průmyslové revoluce, velkého resetu nebo Great Reset, jak chcete. Vrací se doba pětiletek, centralizace
a kolektivizace. Ale přesuňme se nyní do Německa, kde je na vzestupu, a můžeme to říct otevřeně, i když to není úplně stoprocentně přesně, zelený komunismus, a které udává politické a hospodářské noty celé Evropě. Již není žádným tajemstvím, že německá kancléřka Angela Merkelová a její vlády v Německu pomalu a postupně otevíraly pomyslné politické dveře takzvaným zeleným revolucionářům. Jako jeden z mnoha důkazů lze uvést vládní brožuru s názvem Smart City Charta Digitale Transformation in den Kommunen nachhaltig gestalten. V překladu to znamená Charta Smart City, udržitelná digitální transformace v obcích, která byla vydána pod hlavičkou Spolkového ministerstva životního prostředí a ke stažení je na oficiálních webových stránkách Spolkového ministerstva vnitra. Smart city je to pěkný výraz, za kterým se ale skrývá naprostá hrůza. Brožura popisuje budoucnost tak, jak ji připravili zadavatelé poradců kancléřky Angely Merkelové. Brožura Charta Smart City, udržitelná digitální transformace v obcích, kterou vydalo Spolkové ministerstvo pro životní prostředí, ochranu přírody a jadernou bezpečnost, podává obraz budoucnosti, ve které pro nás budou dělat důležitá rozhodnutí stroje, naše životy digitálně spravovat a samozřejmě sledovat. Z celé brožury je potom zásadní strana 43, která otevřeně v kapitole Vize hyperpropojené planety popisují přesně to, co nám předkládá Světové ekonomické fórum. Život bez vlastnictví, bez demokratických voleb, to je novinka i pro mě, a pod plnou digitální kontrolou. No a zde je přeložená celá kapitola se všemi jejími body. A skutečně dobře poslouchejte. Vize hyperpropojené planety je nadpis. Jak by potom mohla taková hyperpropojená planeta vypadat? Můžeme popsat některé vize nebo narušení, které může Internet of No Things přinést. Já tady teď nebudu rozebírat, co je Internet of No Things a další výrazy, protože to není relevantní pro nás. Relevantní jsou pro nás ty body. A začnu bodem číslo 1. Zdrojově efektivní superspolečnost. Společnost, ve které žádná budova není prázdná, ale je neustále optimálně využívána. Auta již nejezdí prázdná. Nová zařízení a stroje generují vlastní energii. Pro ty, kteří pracují na senzorech energy harvesting, se diskuze o centralizovaných velkých elektrárnách jeví jako zbytečná. Energy harvesting, podle toho, jak jsem se tam dočetl, tak by měly být zdroje obnovitelné energie. Bod číslo 2. Společnost po výběru. Volbu nahrazuje umělá inteligence. Nikdy se nemusíme rozhodovat, zda jet konkrétním autobusem nebo vlakem, ale rovnou se dostaneme nejrychleji cestou z bodu A do bodu B. Nikdy nezapomeneme na naše klíče, peněženky nebo hodinky. Bod číslo 1 a bod číslo 2 mají společnou jednu souvislost, a to tu, že v podstatě oni nám říkají, že díky jistým určitým senzorům v podstatě budeme kontrolováni, nebo budeme
budou sledovány naše činnosti a digitálně se potom, které budou potom digitálně vyhodnoceny a v podstatě podle toho se bude řídit náš život. Ale k tomu se dostaneme v těch dalších bodech ještě hlouběji. Bod číslo 3. Postvlastnická společnost. S informacemi o dostupném sdíleném zboží a zdrojích nemá smysl něco vlastnit. Soukromé vlastnictví se může skutečně stát luxusem. Data by mohla doplňovat nebo nahrazovat peníze jako měnu. Bod číslo 3 v podstatě nepředstavuje nic jiného než to, o čem my se zde bavíme, a to je plán na zrušení hotovosti a samozřejmě na zrušení osobního vlastnictví a přechodu na sdílené, řekněme, na sdílené vlastnictví. Bod číslo 4. Postmarketová společnost. Trhy jsou v zásadě informační systémy, které přidělují zdroje. Jako informační systém však trh funguje velmi jednoduše. Pouze naznačuje, že osoba koupila to či ono, ale nevíme proč. V budoucnu nám budou senzory schopny poskytovat lepší data než trhy. Takže tady bod číslo 4 v podstatě nám říká, že je v plánu zavést totální kontrolu nad tím, co si kdo kupuje, co kdo používá a v podstatě tím pádem i to, kdo jak žije a funguje. Bod číslo 5. Postenergetická společnost. Aby bylo možné senzory používat všudy přítomně, musí být energeticky účinné a energeticky soběstačné. Má-li dojít k datové revoluci, musí se získávání energie, schopnost generovat a ukládat energii v makro, mikro nebo nanoměřítku stát každodenním životem. Bod číslo 6. Společnost po hlasování. Jelikož víme přesně, co lidé dělají a chtějí dělat, není tolik zapotřebí voleb, většinového hlasování nebo hlasování jako takového. Údaje o chování mohou nahradit demokracii jako systém sociální zpětné vazby. Co ty na to, Jirko? No úplně strašný, jo. To je stejný vlastně, jak jsem mluvil o tom, že prostě některé dobré věci, jo, že to obsahuje některé dobré věci, které se určitě nestanou a spoustu špatných věcí, které určitě nastanou. Jo, to znamená, že prostě tohleto je absolutní v podstatě jakoby nadvláda systému nad lidma, jako jo. Lidi už se nebudou ptát asi jako kolik co stojí, ale všichni se jich budou ptát akorát na důvod, proč to vůbec chtějí, proč si to chtějí kupovat, jo. Mně to přijde úplně obrácený, bohužel. No tak oni nechtějí nic jiného než to, co se zavedlo v Číně. Všudy přítomná kontrola, všudy přítomný kamery, všudy přítomný sledování. Je to samozřejmě víc než jasný a víc než jistý, protože ta kontrola lidí je tady nejvyšším zájmem. O tom si nemusíme dělat vůbec žádný iluze. A pokud oni tady tvrdí, že v podstatě my nepotřebujeme vlastně chodit k volbám, protože naše potřeby budou digitálně vyhodnocovány a proto budou volby v podstatě už nebudou potřeba, tak to je velice něco nebezpečného. Tady se používá výraz demokracie, jo? Určitě si z toho všiml a posluchači to taky zaznamenali.
a samozřejmě údaje o chování mohou nahradit demokracii. Pokud se v takovýto vládní brožuře už píše o tom, že se má nahrazovat demokracie, tak v podstatě je to skutečně na zamyšlení. Ale povídej. Největší sranda je, že oni vlastně tu demokracii v podstatě jakoby si chtějí nahradit jakýmasi komentářema, jako feedbackama. Mm-hmm. Jo? Takže každý krok, jako který učiní, tak lidi jim prostě, jak na Facebooku, prostě volajkujou, nebo jim tam hodí ošklivýho smajlíka a jede se dál. Jo? Takhle jako oni si představují demokracii, jo? Že bude probíhat prostě touhle digitální formou, což je úplně úchylný. No tak samozřejmě. Jinak já jenom připomenu, že od roku 2025 bude vyvíjen obrovský nátlak na přechod pouze na digitální měnu. Jo? Bude obrovský tlak na to, aby se zrušily tištěný peníze. Takže to jenom pro doplnění. Ale přejdeme nyní k tomu, co posluchače bude určitě zajímat, a to je zvyšování cen fosilních paliv. V Německu se plánuje drastické zvyšování cen. České republice se samozřejmě v tom případě zdražování taktéž nevyhne. Úředníci Spolkového ministerstva životního prostředí, teď mám na mysli německého, plánují v příštích 4 letech postupně zvyšovat cenu CO2 na 100 eur. To samozřejmě extrémně navýší ceny nafty, benzínu a topných olejů. Patrik Greichen je nejen ředitelem think tanku Agora Energiewende, ale také úředníkem Spolkového ministerstva životního prostředí a v současné době je tedy podle mediálních zpráv na dovolené. Tohle je velice důležitý poznatek, protože nám uvádí, že politických zájmových neziskových organizací a zástupci různých think tanků jsou skutečně rozlezlí ve vládních strukturách, není to jen u nás, je to i v Německu, je to úplně všude. A jsou to oni, kdo v podstatě připravují legislativy, kdo dělají nejvyšší zásahy do, řekněme, připravovaných zákonů a podobně. A tento trend už tady trvá desítky let. Je jedním z údajných odborníků, kteří chtějí změnit zákon o ochraně klimatu spolkové vlády takzvaným šestiklíčovým programem tak, aby splňoval požadavky spolkového ústavního soudu. Cena CO2 je v současné době 25 eur za tunu. Tak toto upravuje zákon o obchodování s emisemi paliv, se zkratkou BEHG. A podle tohoto BEHG se do roku 2025 postupně zvýší na 55 eur. Dosud umožnila kompenzovat zmeškané cíle v následujících letech. Ale to je přesně to, proti čemu soud naráží. Automatické zvýšení ceny CO2, pokud dojde k nesplnění cíle, umožňuje takzvané okamžité přizpůsobení. Nyní existuje řešení pro spolkovou vládu a Bundestag, pokud se rozhodnou pro toto zvýšení pomocí srovnatelně účinných opatření. To navrhuje společnost Agora Energiewende. Greichen chce v příštích 4 letech postupně zvyšovat cenu CO2 na 100 eur. Výnos lze použít k úplnému financování zrušení příplatku podle zákona o obnovitelných zdrojích energie, kdy již v lednu 2022 by cena CO2 měla být 45 eur. V evropském systému obchodování s emisemi musí cena certifikátu do roku 2030
vzrůst na 60 nebo 70 eur. Agora požaduje ukončení uhlí již v roce 2030. Podle současné právní situace bude poslední uhelná elektrárna v Německu vypnuta nejpozději do roku 2038. Agora Energiewende prosazuje stanovení cíle klimatické neutrality v zákoně o ochraně klimatu již v roce 2045. Z tohoto článku, nebo z těchto zpráv, jasně vyplývá, že tlak koncernů, jejichž zástupci jsou přes různé think tanky a neziskovky právě, jak jsem říkal, napojeny na řekněme, ministerstva a další instituce, tak, že oni neuvěřitelně tlačí na to, aby v podstatě to zelené, řekněme, šílenství bylo protlačováno ještě v drastičtější formě, než teď bylo vůbec schváleno. A zaplatit to má, nebo to nemá, nikdo jiný než koncový spotřebitel, tedy obyčejní lidé. No a tato zpráva se objevila vlastně i hned potom, co se konal tento týden takzvaný Petersberský klimatický dialog. Tam byla Merklová pod velkým tlakem, protože ti klimatičtí revolucionáři po ní požadovali obrovský finanční závazky. Ten Petersburský klimatický dialog se uskutečnil nyní naposledy s kancléřkou Angelou Merklovou a Merklová samozřejmě, jak jsem říkal, otevřela politické dveře zeleným a svojí politikou se stala významnou evropskou vůdčí osobností za prosazení změn, které mají vést ke klimatické neutralitě. Zajímavá osoba Christiana Figueres, což je bývalá vedoucí sekretariátu OSN pro klima v Bonnu, si velmi dobře podle mediálních zpráv pamatuje počátky Petersberského klimatického dialogu, kdy v roce 2010 byli ochránci klimatu a ambiciózní politici hluboce zklamáni tehdy ještě nedostatečným pokrokem v mezinárodních jednáních o klimatu. No a o několik měsíců dříve, v zimě 2009, se dokonce světová konference o klimatu v Kodani doslova zhroutila. V té době převzalo iniciativu Německo s kancléřkou Merklovou a od té doby zve země takzvaně ambiciózní z hlediska ochrany klimatu na Petersberský klimatický dialog, pojmenovaný po prvním místě konání, tedy Petersberském okolí Bonnu. No a ten letošní klimatický dialog se konal tento týden od úterka do pátku, a tedy do dneška. A v době přípravy se bývalá šéfka OSN Figueresová ohlédla na videokonferenci s velmi přátelskými slovy, já ji odcituji: po kodaňském debaklu jsem převzala odpovědnost za rozhovory na konferencích o klimatu a v té době jsem byla velmi vděčná za vedoucí roli kancléřky, která vytvořila prostor pro tyto neformální diskuze, které pak byly velmi užitečné pro skutečná jednání. Konec citátu. V té době byla Merklová také považována za mezinárodní kancléřku v oblasti klimatu, kdy o tom dneska ale málo kdo samozřejmě ví. Z toho vyplývá, že toto klimatické šílenství nebo tato novodobá uměle vyvolaná klimatická krize je už dlouhodobě samozřejmě připravována. No a samotný Německo je mezitím pod hodně velkým tlakem, a to zejména samozřejmě proto, protože je, jak se říká, tahounem Evropy.
aby učinilo více pro ochranu klimatu. V poslední době šéfka například Greenpeace International Jennifer Morganová v Berlíně vytáhla kritickou bilanci o úsilí Angely Merkelové snížit emise skleníkových plynů. Po 16 letech ve funkci Německo skutečně nepřineslo ochranu klimatu ani to, že klima spravedlnost, kterou planeta skutečně potřebuje. I německý spolkový ústavní soud to nyní rozhodl historickým rozhodnutím. Nejvyšší německý soud prohlásil, a to se týká i právě předchozí zprávy o tom, o čem jsme hovořili, důležité části německé klimatické legislativy za nedostatečné a vyzval ke zlepšení. Německá doprava způsobuje příliš mnoho skleníkových plynů. Vyřazování uhlí plánované do roku 2038 přichází příliš pozdě. Podle nejvyššího soudu prý neexistuje žádný plán, jak lze skutečně dosáhnout předpokládané klimatické neutrality do roku 2050. No a podle soudců to ovlivňuje prý, a nyní poslouchejte, základní práva budoucích generací. No a Merkelová byla samozřejmě před tímto klimatickým dialogem pod velkým tlakem, jak jsem zmiňoval, takže tam se na ní vrhli přímo ty zástupci právě těch klimatických nebo těch ekologických organizací. No a ve čtvrtek 6. května potom vystoupila na akci sama Angela Merkelová. Bohaté země, včetně Německa, potom skutečně chtějí chudým zemím od roku 2020 poskytnout 100 miliard dolarů ročně na ochranu klimatu, ale údajní odborníci odhadují, že zatím bylo získáno pouze asi 80 miliard. A v rozhovoru pro Deutsche Welle jistý Christoph Bals z environmentální skupiny German Watch požaduje následující. Klíčem je jasný signál, že Německo do roku 2025 zdvojnásobí své mezinárodní financování v oblasti klimatu a že by se měly připojit i další průmyslové země. Za tímto účelem by měly být vysílány signály, že všechny státy předloží zvýšené klimatické cíle pro rok 2030 a cíl neutrality skleníkových plynů pro rok 2050. A já chci jenom zdůraznit, že na tomto financování těch takzvaných chudých zemí se podílí v rámci Evropské unie, nebo se bude muset podílet i v rámci Evropské unie, i Česká republika. Takže opět další zátěž pro daňové poplatníky. No a není žádným tajemstvím, že do čela ochrany klimatu se dostávají opět Spojené státy americké. Hodně zemí, včetně Německa a Evropské unie, se chtějí stát uhlíkově neutrálními, a to do roku 2050. Po letech zpomalení, kdy tyto plány zbrzdil bývalý americký prezident USA Donald Trump, nyní opět pod Bidenovým vedením nabírá USA na rychlosti. Poslední iniciativy se ujal právě Biden, který byl pozván na online konferenci se 40 hlavami států a vlád a vyzval k rychlému jednání. Oznámil, že jeho země sníží emise skleníkových plynů do roku 2030 na polovinu ve srovnání s úrovněmi z roku 2005. Biden na to chce vynaložit miliardy dolarů. A já se tě, Jirko, zeptám, kde ty miliardy dolarů chce v totálně předlužený Americe vzít? To nevím, protože Ameriku dávno už přerostla Čína. Jo, on hlavně tenhle ten senilní stařešina Biden, tak v podstatě se zase zavázal, že jo, k té pařížské klimatické dohodě z roku 2015, jo, kdy v podstatě jakoby, že se přihlásil k tomu, a já teda jsem četl, že do roku 2035, teda jako o 5 let dál, teda, tak Amerika plánuje dosáhnout už 100% čisté elektřiny
elektřiny. A to mi přijde docela ujetý, nevím, kde na to vezmou. Nicméně fantazii se meze nekladou, takže pokud Američani jsou schopní platit prostě daně v hodnotě, já nevím, 50-60% jo, věcí, které budou nakupovat, no tak prosím. Jo, ale další varianta pak je teda nějaká válka, jako jo, že by zase se šel šířit někam mír a vydělali by se na tom nějaký penízky, ty by možná k té čisté energii taky něco přispěli. No, těžko říct, jo, ale investice jako 2 miliard do infrastruktury a čisté energie jako takový, to si myslím, že je docela dost velký sen. No. Dobře, no. Jinak, když jsem mluvil o té válce, já jenom trošku odbočím, tak já jsem zaslechl zprávy, že teďkon snad Irán měl podepsat s Čínou právě nějaký dohody, kdy Čína má do Iránu investovat obrovský miliardy dolarů, má tam vystavět právě těžební věže a různé zařízení na těžbu ropy a v podstatě Irán by se tak stal neoficiálně kolonií Číny. Jo. Což je samozřejmě další spackaný krok, řekněme, západních zemí, které v podstatě vedou politiku sankcí, blokování a uzavírání. No a všude tam, kde v podstatě Američané, Evropská unie a podobně blokují, no tak tam si teď, tak tam Čína, když to řeknu lidově, hrábne a v podstatě si tam vystaví svůj vlastní biznis. A toto údajně tedy může vést do budoucna právě k nějakému, řekněme, i válečnému konfliktu. Ale to je jenom tak mezi řečí. Já se vrátím zpátky k té konferenci, protože tam samozřejmě vystoupila i Merkelová a jak jsem říkal, tak Merkelová tam schytala teda dost velkou kritiku, i když to byla ona, kdo celé ty roky jejího vládnutí vlastně těmto klimatickým šílencům otevřel dveře, nebo otvíral dveře. No, Petersburského dialogu se účastní přibližně 40 ministrů odpovědných za klima. Kvůli pandemii to probíhá samozřejmě prostřednictvím videokonferencí. A konferenci předsedají spolková ministryně životního prostředí Svenja Schulze za sociální demokraty a Brit se jménem Alok Sharma. Ten by měl v listopadu vést příští konferenci OSN o klimatu jako prezident ve skotském Glasgow. Jako vlastně ten výstup z té konference už jsme zmínili, to je to zvýšení těch cen toho CO2. No a jako státní tajemník potom německého ministerstva životního prostředí se Jochen Flasbart již účastnil mnoha konferencí o klimatu a pro Deutsche Welle sdělil obsah programu právě letošního klimatického dialogu. Mimo jiné se na něm diskutovalo o dekarbonizaci právě průmyslu, mobilitě a vztahu mezi ochranou klimatu a ochranou ekosystému a biologické rozmanitosti. Flashbar tam taky naléhal, že potřebují vůli všech, aby se připojili, abychom se vydali ještě rychlejší cestou ke klimatické neutralitě. Tady je ještě nutný připomenout, že on ten běh za tou klimatickou neutralitou je takzvaný tanec na tenkým ledě. Protože v momentě, kdy se jeden
jedna zúčastněná strana zásadní trhne od tohoto plánu, tak vlastně celý tento plán se zboří jak domeček z karet. My jsme to zažili, když se dostal právě v Americe do prezidentského úřadu Donald Trump a vypověděl tu pařížskou dohodu. Tím začalo, nebo to byl jeden vlastně také ze spouštěčů toho šílenství mediálního proti němu, protože pařížská dohoda, agenda pro udržitelný rozvoj a podobný řekněme neomarxistický plány, tak nejsou proveditelný bez toho, aby se jich zúčastnili opravdu všichni ti důležití. Takže to jenom pro doplnění. No a na klimatické konferenci OSN v Glasgow potom musí státy vyjasnit poslední podrobnosti pařížské klimatické smlouvy z roku 2015. Dohoda, která byla v té době oslavována euforicky, má zajistit, aby se teplota na Zemi zvýšila pouze maximálně o 2 stupně ve srovnání s předindustriální dobou, nebo ještě lépe pouze o 1,5 stupně. A vidíte, že i novináři, nebo že i mainstream začíná používat výrazy jako předindustriální a poindustriální, předcovidová a pocovidová doba. Takže vlastně to, co bylo považováno ještě nedávno za konspirační teorie, tak dnes nám mainstream opět servíruje v podstatě jako úplnou, naprostou normalitu. No a do roku 2030 by Německo mělo nyní vypouštět o 60% méně skleníkových plynů než v roce 90. To oznámil spolkový ministr financí Olaf Scholz po rozhovoru s Angelou Merklovou. Dříve byl cíl 55%. No a na rok 2040 je stanoven cíl 88%. Je proto jasné, že k dosažení tohoto cíle musí být všechny ostatní cíle podřízené. Pro občany to znamená jediné: utahování opasků, šetření, méně dovolené, méně jíst autem, více daní a poplatků, více nucených přestaveb domů a samozřejmě vytápění a dodržování dalších nařízení. Například takový krásný grill na dřevěné uhlí nebo útulný otevřený oheň v krbu se brzy stanou velmi nákladným anebo dokonce trestným činem. Ceny benzínu v důsledku předpisů porostou. No a pro stále více lidí bude obtížnější si samozřejmě udržet svoji životní úroveň. Dnes je jisté, že se brzy stane luxusem pro bohaté a privilegované. Měli bychom vlastnit méně a více pronajímat a půjčovat a sdílet. Soukromé vlastnictví se stává luxusem, jak uvádí i tato zmiňovaná vládní brožura. Tak, Jirko? Ano, já teda jsem si teď vzpomněl na něco. Byla nějaká konference, že se jim podařilo od pařížské úmluvy v podstatě za několik miliard euro na tyhle ty zelené experimenty, řekněme, tak se jim podařilo snížit oteplování o 0,0001 stupňů Celsia, jo, takže to je docela dost úspěch. Myslím si, že tam prostě i kdyby dalili v podstatě veškerý majetek světa do těchto nějakých zběsilých nápadů, tak nevěřím tomu, že se k nějakým číslům vůbec dostanou. Jo? Mně to přijde docela vtipný. Co se týká teda té ekologie, tak je potřeba si říct, že kolik taky jako materiálu se použije znova.
Jo, já myslím, že to číslo není úplně závratný i přes všechny ty opatření a tak, co dělají. Jo, je to prostě 8,9% ze všech odpadů, jo, se znova použije. Zbytek prostě se zlikviduje, nevyužije, jo, prostě nesměřuje to úplně tam k tomu cíli, ke kterému by asi jako směřovat chtěli. A co se týká toho uhlí, tak u nás je to samozřejmě vidět. Jo, Sokolovská uhelná už bude za chvíli Sokolovská realitní, protože uhlí už se netěží. Jo, a to stejný i ty krby a podobně, jo, budou nahrazovány v podstatě nějakým digitálním projektorem s ohněm, který bude spalovat elektřinu a bude vyzařovat z toho teplo. No, je to fantazie, fantazie. Mě by jenom zajímalo, kde oni tu elektřinu budou chtít brát, protože ty obnovitelné zdroje nebo elektřina z obnovitelných zdrojů prostě nemá absolutně šanci pokrýt tu poptávku. A je jasný, že pokud se zruší, třeba Německo zrušilo před, já nevím, kdy to bylo, 2, 3 roky dozadu, svoji jadernou elektrárnu, jak bylo to šílený. Tady to šílenství kvůli jaderným elektrárnám, jak vybouchla Fukushima, tak Němci ty tady úplně šíleli, že chtějí zrušit, okamžitě zastavit všechny jaderné elektrárny v Německu. A oni tady vlastně vypnuli nebo odstavili nejmodernější jadernou elektrárnu v Evropě, která tu vůbec byla, jo. A samozřejmě tenhle ten výpadek je citelný a jako ty větrníky a ty soláry to prostě nemají absolutně šanci nahradit. Takže tady zbývá jedno jediný, no a to je donutit lidi, aby s tou energií co? Za prvý šetřili a za druhý jim ji pěkně zdražit, aby donutili v podstatě, aby nepřišli o zisky, ale aby ta energie v podstatě nebo ta spotřeba té energie poklesla. Takže nás čeká skutečně, jak jsem říkal, čas, kdy životní úroveň dnešní bude skutečně jen pro privilegované lidi. Bude to luxus a my se v podstatě, ne že bychom se vrátili do středověku, to asi ne, ale utáhnou nás úplně všude, kde nás utáhnout moci budou. Jirko, určitě posluchače zajímá, aby jsme neskončili úplně negativně, jak z toho ven? Jak z toho ven? Tak z toho ven jedině teda, když jsem koukal na ten dnešní teda volební průzkum, tak jsem byl zhrozený, takže jak z toho ven, takhle, jak z toho ven, když nás jakože ovládnou Piráti a tyhle ty magoři kolem, jo. No to znamená pro nás jediný, jo, prostě zůstat v podstatě věrný národním stranám, prostě volit je a být prostě v opozici a snažit se je minimálně aspoň zbrzdit, když ne zastavit, ale věřím tomu, že čas ukáže, že my máme tu pravdu a vrátí se nám v podstatě, že zlo moci do rukou a pak samozřejmě zase se vrátíme k normálnímu světu. Ano, já také věřím tomu a v podstatě je to založený na tom, co slýchám od různých politiků, i tady německých, při osobních rozhovorech, že i když teďkon se tady v Německu třeba dostanou k moci na 4 roky zelení, nebo klidně i na 9 let, to nikdo zatím, nebo na 8 let, to nikdo zatím nemůže vědět, tak důležitou roli právě bude hrát opozice, protože spoustě lidem v podstatě takový tý mlčící většině, jak se říká, dojde, co se děje, protože se konečně začnou zajímat
A samozřejmě lidi budou chtít ten návrat k tomu normálu tak, jak ho znali předtím. Takže tam bude opravdu do budoucna velice důležité za prvé volit ty strany nebo tu stranu, která se proti tomuhle tomu ohrazuje. A samozřejmě potom tu, i když pravděpodobně, pokud se nestane zázrak, skončí v opozici, tak tu opozici udržet. A já jsem právě přesvědčený o tom, že tyhle ty novodobí myšlenkáři, tyhle ty novodobí revolucionáři, že oni ukážou, co jsou zač, ale na jednu stranu, ale na druhou stranu to vyvolá velkou nevoli snad u většiny lidí a tak, jak rychle přišli, tak snad zas až tak rychle odejdou právě, řekněme, při dalších volbách. Tak, to je ode mě nyní tedy už všechno, protože máme 8. hodinu. Jirko, já ti děkuju, my si dáme teď 15-minutovou pauzu, nebo jestli chceš ještě něco doplnit? Ne, děkuju. Mm-hmm. Dáme pauzičku se budeme těšit na volání a zprávy. Jo, už tady chodí SMSky, takže vážení posluchači, posílejte SMSky, ptejte se a za 15 minut můžete volat i do studia na studiový telefon 605 760 791. Tak a nyní jdeme na pauzu. Takže vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já volám Jirku Froňka. Jirko, slyšíme se? Ahoj, napřímo. Ahoj, tak to je bezvadný. A nám vlastně mezi, nebo v průběhu přestávky už přišly první zprávy, takže já si myslím, že se na ně můžeme rovnou vrhnout. Tak, první zpráva je tady od Michala a ten píše. Jak to tak poslouchám, tak tohle už jsme opravdu zažili. Už soudruzi chtěli poroučet větru dešti, akorát nevím, kde udělali chybu. Tak, já když pročítám ty různý články a ty nařízení Evropské komise a podobné záležitosti, tak skutečně tam nacházím spoustu takových věcí, které jsme znali před rokem 89, ale teď mám na mysli skutečně těch negativních. Jo, a samozřejmě, když jsem hovořil o pětiletkách, že je tady máme zpátky, tak samozřejmě o pětiletých plánech v tom nařízení zmiňovaném, o kterém jsme se bavili mimochodem minulý pátek v tomto pořadu, tak ty tam skutečně jsou. Takže těch paralel je spousta. Co ty na to? To rozhodně, ono stačí se podívat už jenom na Facebook, kde funguje teda nějaká jakási kontrola pravdivosti a relevantnosti jakoby těch podávaných informací, jo, takže normálně tam funguje jakási komise, jo, která odhaluje ty různý konspirátory a manipulátory a kdeco, jo, a prostě posouvají ten obsah, jo, mažou obsahy, dokážou prostě skrýt ten obsah, jo, že člověk, který to sdílí, tak si myslí, jak to není vidět, ale ono to opravdu vidět není, jo, protože už zasáhla vyšší moc ta pravda, řekněme, jo, a krásně to hezky scenzurovala, tak aby se k tomu nikdo dál nedostal, jo, a na druhou stranu je potřeba si položit otázku, pokud teda to je všechno lež, manipulace, konspirace, tak čeho se teda bojí? Hmm. Jo, když je ten příspěvek tak směšnej, tak proč ho mažou? Hmm. No, jo, to,
To si kladu za otázku a vidím v tom taky paralelu do nějaký totality v podstatě, kdy funguje tady ministerstvo pravdy, jo, který bude rozhodovat o tom, kdo tu pravdu má a kdo ne. Jo. Vidíme to každým dnem i v médiích, že jo. Tak samozřejmě, každopádně já jsem jako na Facebooku narazil na proslov komisařky Jourový, která tam k tomuhle tématu hovořila a samozřejmě se soudružka vůbec nezapřela, jo? Takže je to tak. Já jsem například právě napsal článek, kde jsem čerpal z německého Bild, a dokonce jsem vzal i zdroje, od kterých Bild čerpal, a Facebook mi to jako k tomu dal taky varování a upozornění, že se jedná o nějakou zprávu, která nemusí být jako úplně pravdivá, co se týče účinných látek proti covidu nebo něco takového, no prostě úplně, úplně šílený, jo. A ta cenzura samozřejmě, ta teďko nastupuje ve velkém, proto já jsem i začal to dnešní vysílání vlastně tou zprávou o Russia Today, jak německou, tak britskou, jo, že YouTube jim smazal ty kanály, ale ono, jak se říká vždycky, něco špatný je k něčemu dobrý. A oni, pokud to začnou přehánět, a jakože to začnou přehánět, tak samozřejmě oni přijdou nejen o uživatele, ale oni přijdou i o příjmy. Jo? Například o příjmy z reklam. Ale chce to svůj čas a v podstatě počkat, až jak se ta situace vyvine. Tak, můžeme rovnou přejít na druhou zprávu. Dobrý večer, pánové. Váš pořad poslouchám pravidelně a děkuji vám za tyto zprávy, které jinde nenajdu. Otázka. Je nějaká zmínka, plán v Green Dealu o regulaci chovu koní soukromých majitelů a obecně využití tažných zvířat pro osobní dopravu? Děkuji za odpověď, posluchačka z Lukové. Tak, já jsem o regulaci které se týkají koní nebo koní nebo chovu koní, abych byl přesný, tak jsem zatím nikde nenarazil. Na co jsem narazil, tak je samozřejmě regulace chovu prasat, krav a v podstatě zvířat, které jsou určeny k porážce pro maso, protože my se dostaneme určitě k masu. V některých z dalších pořadů, já vám to slibuji každý pořad, ale zatím jsem to nespracoval. Představte si, já jsem viděl, teď dostal screenshot z německé veřejnoprávní ZDF, to zveřejnila tuším někde na sociálních sítích, kde je vyfotografovaný hamburger, pootevřený. Tam je plátek masa a na tom plátku masa jsou červy. Opravdu ten obrázek je naprosto nechutný, ale i veřejnoprávní, nebo i samozřejmě, že veřejnoprávní německá média teďkon zintenzivní tu antipropagandu na maso, protože samozřejmě plán je v podstatě dostat maso z trhu a v podstatě, aby lidi maso minimálně hovězí a vepřové prostě přestali jíst a byly ty náhražky. Takže to jenom pro takovou zajímavost. Jirko, ty jsi na něco narazil při svých bádáních? Takhle jakoby na koně ne, spíš
Spíš bych se bál, že to bude v podstatě něco zase, nějaký opatření proti týrání zvířat, jo? Že prostě není vhodný využívat určitě koně a další tažný zvířata na to, aby něco táhli. Jo? Oni samozřejmě se budou mít líp, když budou běhat někde na pláních, jo? A, jo? A nebudou v podstatě nic dělat, jo? Asi i jako lidi. Jo? Nicméně, co se týká toho Green Dealu, tak oni tam nebo vůbec jako ekologie, tak nařídili nebo nařizují teda zemědělcům jako ekologicky pěstovat, ekologicky chovat a tak dále, v podstatě rozdíl mezi tím pěstováním a chovem, jo, ekologickým je v podstatě nulovej, jo, to je potřeba si říct a jediná výhoda teda krom několika beden od banánů s papírama, který ekologický zemědělec musí vyplnit, jo. Tak je třeba výkup masa asi o 1 korunu víc než běžně za neekologicky nebo nebio krávu, jo. Takže to jsem mluvil teda s jedním soukromým zemědělcem, ten mi to říkal, že prostě krom opravdu několika krabic prostě různých papírů, jo, který v podstatě ani nic nedokazujou, ani neprokazujou, tak se prostě schvaluje, jestli je to bio nebo není bio, jestli je to ekologický, není ekologický, jo, a v důsledku prostě to se nikomu ani nevyplatí, jo. Jenom prostě tečou peníze prostě odněkať z Evropské unie, že jo. To je všechno. No Jo. Nic v jasně. tom není. Tak v tomhle tom jsou, tohle to je jenom o penězích a v podstatě o ničem jiném. Jo. Jako tady, když člověk si to potom opravdu prochází a sleduje, co oni všecko vymýšlejí, tak dojde k závěru, že v podstatě s ekologií toho má to opravdu jen minimálně co společného. To prostě jako je bez diskuze. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer pro vás oba. Díky za pořad. Byť jsou informace neoptimistické, doufám také, že pro mladé se najde cesta k lepší budoucnosti, než bylo avizovaná. Mám dotaz. V Portu se koná summit Evropské komise a Evropského parlamentu, co se píše v německém tisku, co je obsahem jednání. Máte z deníku informace, díky Marie. Tak já jsem dneska se do tisku nedíval, se přiznám, takže o tom nevím, ale určitě se na to podívám, jako to není problém. No, oni ty jednání probíhají teď intenzivně, pořád se něco děje, takže je toho hodně, ale o tom portu nevím. Takže bohužel na to nedokážu teď odpovědět. Ty jsi na nic nenarazil, Jirko? Taky ne, ale budu se samozřejmě na to soustředit, jo. Jinak nicméně my nejsme jako úplně negativisti, jo. My Ne. jsme poměrně i optimisti a myslíme si, že nakonec to tuhle tu vlastně chiméru nebo molocha prostě nějakým způsobem porazíme, jo. Jo, a stačí v podstatě jenom informovaností vás posluchačů, aby vy jste se zorientovali. My to neříkáme tady v podstatě pro sebe, ale pro vás, aby vy jste byli obezřetní a abyste se mohli včas bránit. To je, jo, v podstatě proto to i děláme. Jo, je tak. Je to tak, je to tak a samozřejmě, i když ty zprávy, zejména tedy ode mě, jsou negativní, protože já nedělám v podstatě nic jiného, než že sbírám informace z různých zdrojů a potom je předkládám vám, posluchačům, a já si nemůžu dovolit je z logických důvodů nějak pozměňovat, tak jsou negativní. Ale to neznamená ještě zdaleka, že ten konečný výsledek musí negativně dopadnout. My tady máme, už jsme o tom hovořili, my tady máme několik možností, několik zdrojů a my máme šanci to i ovlivňovat nějakým způsobem. A nejpozitivnější na tom všem je,
a to zopakuji znovu, že jakmile se toto, o čem my se zde bavíme, začne natvrdo zavádět mezi lidi, tak těm lidem se to samozřejmě líbit nebude. Většina lidí toto odmítne. Lidi nebudou chtít platit vysoké daně. Lidi nebudou chtít být omezovaný na tom, jak mají žít, co si mají koupit, co si nemají koupit. A potom přijde právě ten čas toho zvratu. Takže já to nevidím zas až úplně tak negativně. Tak, máme tady další dotaz. Tak, to je ještě dotaz od paní, nebo ještě doplnění od paní Marie. Tak to chápu a díky. Já jsem optimista, Marie. Tak, my musíme zůstat optimističtí, protože, vážní posluchači, já jsem teďkon četl a my se budeme bavit v příštím díle o politických stranách. Já si rozeberu politickou stranu Die Grünen, tady německou, a Jirka si zpracuje český Piráty, protože to bude důležité téma. A já jsem četl jeden článek teďkon, myslím, že na Die Welt, nebo na Focus, to není důležitý, který měl v nadpisu, proč jsou zelení tak silní a proč je volí tak hodně lidí. A ono to tam teda bylo odůvodněné dost obsáhle, ale jeden z těch důvodů byl, že v podstatě zelení jsou optimističtí. Oni vedou takzvaně optimistickou politiku. To znamená, že oni když řeknou, my tady budeme zachraňovat lesy, my tady budeme zachraňovat ovzduší, my tady budeme zachraňovat planetu, my tady budeme, jo, to jsou všecko na první dojem velice optimistické věci. A co si budeme říkat, oni i jako strana nemají mezi sebou vnitřní rozpory, což je dělá taky jako silnou stranou. No a dalším důvodem je ten, že v podstatě oni se, jak bych to řekl, že oni já to rozeberu na ten příští týden radši, protože ono je toho opravdu hodně, je to rozsáhlý, ale je to velice zajímavý, protože to může být i návod pro, řekněme, naše strany nebo naší stranu tak, aby získala třeba například příznivce. Nevím, uvidíme. Tak, jinak můžete samozřejmě, vážení posluchači, posílat SMS zprávy na číslo 605 760 791 a nebo i volat. Možná, že slyšíte v rádiu teďkon rachot a zvuky. Mám takovej dojem, že se tady právě na ulici děje nějaká demonstrace nebo probíhá nějaká demonstrace, takže se omlouvám. A ještě jsem si vzpomněl na jednu zajímavou věc. Minulý týden jsem zahlédl v televizi na, bylo to taky na ZDF, veřejnoprávní německý televizi, dokument, který právě pojednával o těch smart city, o kterých my se zde bavíme. A oni v té reportáži ukázali nějaký malý město ve Švédsku, kde v podstatě zavedli elektroautobusy bez řidičů a v podstatě tam ukazovali, jak oni jezdí podle počítače a jak se umějí vyhnout a zastavit a tak dále a tak dále. A samozřejmě, co mě zarazilo a co jsem se musel smát, tak tyhle ty autobusy, oni jezdí maximální rychlostí 18 km v hodině. A když to tam ukazovali, ten provoz, tak v tom autobusu seděli
já nevím, jestli je to autobus pro 20 lidí, tak tam seděli maximálně dva lidi. Jo, takže prostě jako reklama, ale takhlec, no. Jinak výrobce jsou Francouzi, takže samozřejmě proto Francouzi tlačí na tyhle ty ekologický, na tuhle tu, řekněme, ekologii, protože oni na tom samozřejmě si dělají biznis. A potom tam ještě ukazovali jednu loď, jako co, nějakou přepravní loď, která se plaví na moři, a tam ta byla taky už na elektromotory. Jo? A tam zase ukazovali, jak dole místo teda těch motorů naftových, tak jak tam mají plný místnosti v podstatě baterií, kterými jsou poháněny ty elektromotory, ty lodě. A já jenom chci k tomu dodat, že samozřejmě ono je to čistý v provozu, ekologický, ale když se člověk podívá, jakým způsobem probíhá těžba těch vzácných kovů, lítia a podobně, tak teda jako tam s tou ekologií už to nemá nic moc taky společného. Takže to je jenom tak pro další zajímavost. Ta propaganda ekologická tady teďkon začíná jet teda opravdu jako obrovskou rychlostí. Tak, máme tady další zprávu. Ahoj kluci, říká vám něco Rainer Fulmisch, neuvěřitelně pojmenoval všechno zlo a mluvil o tribunálech. Jaký je váš názor na Hamáčka? Sejme ho nakonec Bureš a Zeman jmenuje úřednickou vládu? Podle mě by to ten Grázl... No, tak to nemůžu číst. Ahoj, Petr. Ahoj, Petr z Prahy. Tak... Jirko, to je spíš otázka asi pro tebe, ty to sleduješ víc v Čechách nebo v České republice. Já si myslím, že červený svetr pod vlastně tíhou těch přešlapů, co dělá, tak bude muset skončit, tak jako tak. Jo, možná ho bude následovat i ten novej ministr Arzenberger, nevím, jo, takový divný slovo, to jméno, jo, který vlastně je nejbohatší kosmetičkou, jo, že vyúčtovává prostě 10milionové částky za jakýsi kosmetický služby, jo, bych věděl, tak se učím možná líp, aspoň bych dělal třeba kosmetičku a měl podobné výkony finanční, jo, takže já si myslím, že s Babišovou vládou to jde co grunt, jo, celý, jo, že prostě on se dřív nebo později utopí, prostě utopí se, a to jenom díky tomu, že se obklopuje samejma s prominutím debilama, jo, je to prostě vidět, jo, prostě tam se to mění jak na běžícím pásu, že jo, tamhle ten zpěvák, ten už, jo, míří do Finska, že jo, na ambasádu, jo, pak ten nevím, jestli plukovník, abych ho teda neurazil, jo, Primula, že jo, co se vídá někde po hospodách, po večerech, jo, pak zase ten takovej nemastnej dětský doktor, jo, taky prostě zmizel, teď zase další, jo, tady pan doktor kosmetička, jo, myslím si, že prostě tam to je vidět, jo, prostě, že to je prostě v podstatě jenom odpad, jo, a kdo se obklopuje odpadem, tak jako odpad skončí, takže myslím si, že takhle asi bych na to zodpověděl, no. Tak dobrý, no. Já nevím, ale co můžu s určitostí říct, tak když se na to podívám politicky, tak to, že Babiš šel do koalice s ČSSD, tak byla pro něj, pro Babiše, naprosto fatální chyba. A v podstatě za tuhle fatální chybu on teďkon draze platí.
A jeho druhá fatální chyba jsou jeho europoslanci. Protože ty jeho europoslanci, můžu zmínit například Ditu Charanzovou, tak to jsou europoslanci, kteří jsou nalezlí v těch nejhorších, nejliberálnějších, nejzelenějších a já nevím ještě jakých frakcích v Evropském parlamentu, vlastně jaký jsou. Takže tohleto on absolutně podcenil, tohleto on absolutně nedomyslel a na tohleto on teďkon teda samozřejmě politicky dojede. To jako bez pochyby. Tak. Máme tady další zprávu. Dobrý večer, pánové. Takovým autobusem jsem jezdila před 2 lety v Německu v lázních Bad Birnbach. Žádná sláva to nebyla. Tím bych do práce jela hodiny. Opatrujte se, Hana z Kysic. Takže já jsem právě o tom mluvil ještě z jednoho... Já jsem zapomněl poděkovat, děkuji paní Haně za zprávu samozřejmě a já jsem o těchto těch autobusech a o těch vůbec celkově o těch dopravních prostředcích hromadní dopravy mluvil záměrně, protože samozřejmě nyní začíná i propagace veřejné dopravy a je to logický, protože lidi prostě nebudou mít auta a nebudou si je moct ani pořídit minimálně ne tak, jak na to byli zvyklí doteďka. A ještě k té reportáži z té veřejnoprávní televize, tak oni to měli proložený ještě jednou reportáží a to bylo odněkud právě z Německa, kde mezi nějakýma vesnicema se nějaký spolek snaží obnovit starý místní železniční tratě. A ono na první pohled se to může zdát jako, že je to hezká myšlenka, že proč by teda jako se nemohly tyhle ty tratě, které propojují ty vesničky a ty v podstatě malé obce, proč by se nemohly znovu vlastně zprovoznit. Ale na druhou stranu, a to si myslím, že Jirka bude se mnou souhlasit, se tady naskýtá otázka, proč vlastně byly ty tratě zrušeny. A odpověď je velice jednoduchá, protože lidi si koupili přece auta, takže ty vlaky už nebyly potřeba. Co si o tom myslíš ty, Jirko? Určitě ano, je to tak, jo. Nicméně, co se týká těch baterkových autíček a autobusů a tohle, tak to je jakoby opravdu katastrofa, protože já jsem viděl jakýsi pořád, nebo respektive hasiči se k tomu vyjadřovali, že museli elektroauto hořící prostě na týden ponořit do kontejneru vlastně s vodou a čekali, až v podstatě zhasne. Jo. Já si neumím představit, že by byl nějaký autosalon tady těch elektroautíček jo, a někdo by tam jedno auto řachl. Jo. To tam, to budou jak asi vrbětice dvě, nebo já nevím, jak by to pojmenoval. Jo. Prostě to musí být úplně hrozná katastrofa, když prostě jedno auto dokáže hořet týden, i když je ponořený ve vodě. Jo. To musí být naprosto šílený. Jinak ještě prosím tě, že ti do toho skáču, zapomněli jsme na toho právníka Rainera Filmicha, jo, jak se ptal pán. Jo, je to v podstatě to advokát, který se věnuje vlastně korona krizi, pandemii, jo, a nějakým způsobem tam ne, že jako spochybňuje, ale jako argumentuje ty vlastně data, které nám jsou předkládány s tím, že u nás taky vlastně teď nedávno vyběhla zpráva, že v Čechách za rok umřelo, já nevím, o 30 tisíc lidí víc jako v průměru za rok, než v předchozích letech. Jo, to,
to je jako sice hezký, jo, statisticky tyhle ty čísla, nicméně je potřeba si taky říct, že převážně třeba umírala i poválečná generace. Jo, když to za války se tolik dětí nerodilo, tak jako po válce. Takže tohle může být jenom obyčejná prostě matematická odchylka. Jo. Těžko říct, jak to bude třeba v následujících letech. Pokud v následujících letech budou čísla stejný jako při pandemii koronaviru, no tak samozřejmě tyhle ty data jsou, jo, zavádějící a manipulátoři by o nich mohli psát teda. O nich psát nebudou, ty budou psát zase opět o nás, neboj se. Jo, anebo to zase smažou, jo, stejně jako vždycky to dělají, že vždycky něco označí za konspiraci, jako covid pasy neexistující, jasně. Jo, že to je vlastně nesmysl z říše fantazie. Jo. A pak najednou to smazali a je to jenom prostě v archivu toho webu, jo, dá se to najít už jenom jakože zpětně, jo, ale i takhle se pravda jako občas smaže, no. Tak například Německo a Rakousko, tak ty v podstatě sice připravují ty svoje vlastní covid pasy, ale z návazností potom, že je připojí k těm evropským covid pasům, se kterými má Brusel přijít v červnu, jo, takže Němci a Rakušáci ty už stoprocentně na tomhle tom dělají. Například v Rakousku tam mají teď dva druhy těch pasů snad mít, zelený a žlutý. Ten zelený ten má sloužit i snad k vycestování za hranice, ten žlutý ten má být jenom jako platný v rámci Rakouska. Jo, takže stejně se to bude všecko potom transformovat do digitální aplikace, což teda jako já si nedokážu představit dost dobře, jak hlavně zejména teda seniori a starší lidé, jo, kteří když už mají mobilní telefon, tak maximálně seniorský s velkými tlačítky a velkým displejem, tak jak budou jako fungovat nebo jakým způsobem budou mít možnost vůbec takovýhle covid pas jako získat a to bude další katastrofa, jo. A právě s ním asi nepočítají tyhle moderní technologie. Jo, já nevím, jako, jo, ale mně to tak přijde prostě, jo, že s tou starou generací v podstatě tyhle ty technologie už nepočítají. Oni si myslí, že už prostě ty starý lidi asi nebudou, nebo jo, prostě je to prostě ujetý, no. Ještě nám tady píše paní Hana z Kysic, ještě jednou vás oba zdravím, optimistická jsem byla vždy, ale nedávno mě to začalo opouštět. Zjistili mě obrnu pravé hlasivky, podle lékařky je příčina těžké dýchání v respirátoru, dusila jsem se v něm. A ještě jdu na CT hrudníku, zda se tam nevytvoří nádor v důsledku špatného a namáhavého dýchání. Zdravím, Hana z Kysic. Tak paní Hano, já vám přeju pevný zdraví, abyste se uzdravila, aby to opravdu nedopadlo tak, jak to tady píšete. A já už jsem to říkal právě kdysi taky v jednom ze svých vysílání, tuším, já větší strach než z koronaviru mám právě z toho, co přinesou za zdravotní potíže a komplikace ty nařízení, který vlastně tady, se kterýma se tady rok potýkáme, jo. A jaký budou mít například negativní dopady to používání těch roušek nebo těch FFP2 respirátorů, když i Robert Koch Institut v podstatě vydal zprávu, já jsem ji tenkrát překládal, že nejsou vhodné pro každodenní používání a že se ani nesmí každodenně používat, protože z různých právě, řekněme, i možných škodlivých důvodů. Ty FFP2 respirátory by se neměly podle Robert Koch Institut nosit bez toho, aniž by se o jejich používání nejdříve každý poradil se svým ošetřujícím lékařem.
Jo, a to jsou jenom věci, na které si teď matně vzpomínám, že v tom vyjádření byly. Jo, takže já se obávám, že jak jsi mluvil o té úmrtnosti, tak aby ta úmrtnost nakonec ještě nebyla vyšší úmrtnost způsobená právě například například nedostatkem zdravotní péče a podobně. Jo. Jo, mě to taky mrzí a paní posílám hodně sil, ať jí to všechno dobře dopadne a nemá s tím potíže. Jo, nicméně taky to tak nějak zaznamenávám, že prostě jak musím v zaměstnání prostě ten respirátor nosit, tak vidím prostě jak po já nevím pár hodinách se začnou z toho zevnitř třepit ty nanovlákna, jo, a člověk v podstatě nic jiného mu nezbývá, než dechat pusou, že jo, takže všechny tyhle ty škodliviny natahuje do sebe. Jo, není to vůbec dobrý, jo, je to prostě šílený. Já, když nemusím ho nosit, tak ho samozřejmě nemám, jo. Minulý týden vlastně jsem tady nebyl taky, protože aby jsme nechytili covid doma z televize, tak jsme se vydali, že jo, ven s párkama, bůstama, tohleto, a prostě stalo se tak, že jsme byli na náhodném setkání, že jo, jsme se náhodně setkali ve 40 a prostě žili jsme normálně bez respirátorů. No jasně, tak já přijmu hovor. Tak dobrý večer, vítejte ve studiu. Dobrý večer, Zapletalová. Můžu? Můžete, jste ve vysílání. Můžu. Já jsem se chtěla jenom na něco zeptat. Vy jste... Já mám pocit, že pan Veka, ten je asi taky z Německa. Víte, koho myslím? Vím. Veka, no. A já jsem si teďka o přestávce, jak jste hrali písničky, tak jsem si to překlikla na svobodný vysílač na chvilku. A on tam zrovna strašnil do SPD. Já ho teda jakože taky nemusím, jo, on je takový pohlas, už nepříjemný. Ale co, já tady nemám Twitter, ale mluvil tam o poslankyni Janě Levové, že snad na Twitteru psala, že ty Vrbětice, že to udělali, jo, a že to tam prý doslova napsala, že to udělali Rusáci a takový. A že SPD prostě... Já se dívám teda na přenosy z poslanecké sněmovny, ale dívám se teda asi tak jenom poslední půl roku. A že tam špatně hlasují a tam prostě úplně neskutečně proti SPD jel. Mě by zajímal teda jako váš názor tady na toho pána VK, protože on mě připadá takový, nevím, jako kdyby... se snažil prostě to tady nějak rozvrátit nebo něco, já nevím. Já vám na to odpovím velice. Jo, budu poslouchat. Rád. Jo, tak děkujeme za zavolání. Dobře, děkuju. Taky zatím na shle. Tak já jsem osobně pana VK nikdy moc neposlouchal. A to z jednoho důvodu prostýho, protože pan VK mi přijde až moc konspirativní. Tečka. On sice umí pěkně napsat ty články, umí pěkně vyprávět, možná, že se poslouchá líp, než se nechám poslouchat já, ale kdyby člověk měl, aspoň tak já to vnímám, kdyby člověk měl v podstatě si zpětně vzít všecko, co on predikoval dopředu, že se stane, tak už bychom tady museli mít minimálně pátou světovou válku. Takže já jsem k panu VK z toho pohledu dost, řekněme, dost jako skeptický. Co se týká potom toho šití do SPD, tak tady to byl konflikt, který v podstatě začal ještě když účinkoval pan VK u Vladimíra Kapala na jeho vlastně v jeho studiu, a v podstatě on v tom pokračuje, pan VK nadále. Ano, a jaká je jeho motivace
Netuším, nedokážu na to odpovědět. Jestli on něco na Twitteru ohled, co se týče Ruska a paní Lévové, tak nevím, já jsem slyšel oficiální tiskovou konferenci SPD, kde se k tomu předseda SPD Tomio Okamura a další jasně vyjádřili a zaujali k tomu stanovisko a to je pro mě relevantní, takže já se k tomu v podstatě už dál nemám jak vyjádřit. Jirko, chceš k tomu něco? No, já jsem obě popisované situace teď, o kterých jsi hovořil, tak v podstatě neslyšel. Jo? Takže já teda jsem názoru toho, že pokud bych se podíval teda na národní strany, tak je jich tady samozřejmě hodně v Čechách. Ale je potřeba si říct, že jenom asi podle mého názoru tak jenom dvě mají maximálně možnost se dostat do sněmovny. To znamená, že všechny ostatní strany budou muset, chtě nechtě, tyto dvě strany podpořit ve volbách a vzdát se kandidatury. V případě kandidovat na jejich kandidátkách, pokud jim to umožní. Jo, prostě k nějakému konsenzu musí dojít, protože pokud k němu nedojde, tak samozřejmě všechny ty hlasy, jo, který teď momentálně Svobodný vysílač se snaží ubrat a přesypat někam jinam, tak přijdou vniveč a všechno to bude jenom ku prospěchu všech těch neomarxistů a feťáků a zlodějů, kteří tam teď momentálně jsou. Jo, a to my si nepřejeme. Tohle rozhodně ne. Nebudeme štěpit vůbec národní síly. Ne. Já tohle to taky naprosto odmítám. Už na to není doba, už na to není čas. A samozřejmě tady je pro mě relevantní, že pokud se bavíme přímo o SPD, tak u mě je nejdůležitějším faktorem, že SPD jako jediná strana, která je v parlamentu, má prostě ty vazby na stejně smýšlející strany v zahraničí. Jako jediná. Žádná jiná je nemá. Tak, vítejte ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je u telefonu Jura z Prahy. Já jsem teďka mě ta paní trošku pošťouchla, tak jsem si hnedka otevřel Ironet a tady veliký článek, že teda hlasovali pro usnesení proti Ruské federaci ty dva poslanci Karel Vích a Radek Koten při jednání bezpečnostního výboru. A když tady si čtu ty ofocený materiály, který teda pan VK nevím, kde zhání, jakoby ty jsou... Nemá to teda ani důvěrné, ani tajné, takže to... Ale když se nakonec na to podívám, tak oba dva... Byli 12 bylo pro, to znamená pro byl Jan Bartošek, Jan Birke, Milan Brázdil, Lukáš Kolářík, Robert Králíček, Jiří Mašek, Vít Rakušan, Pavel Růžička, Petr Sadovský, Pavel Šindelář, František Vácha, Pavel Žáček. Nikdo nehlasoval proti a zdrželi se Radek Kotem a Radovan Vích. Takže já myslím, že pan VK prostě ve svých konspiracích zachází tak daleko, že lidi považuje za prostě bez mozky. Ano. Tak jste moc hodnej, že jste nám zavolal a že jste nám to objasnil. Že jste to objasnili paní posluchačce, protože, jak říkám, já tyhle ty věci v podstatě skoro vůbec nesleduju, já na to nemám čas a proto je zase důležitý takhle ta zpětná vazba. Tak super. Já se vám nedivím a přeju vám teda do studia všechno, jsem vám, nevím, jestli jsem vás pozdravil hnedka úvodem, takže ještě všechno tohle dobrý a prostě nenechat se hlavně zblbnout, protože já nevím, mě teda ze všeho nejvíc štve, když ze mě někdo dělá takovýho jako bezmocná. To určitě nejenom vás, no, ale tak děkujeme moc krát, no, protože to byl skvělý poznatek, co jste nám tu řekl. Já děkuji a přeji všem hezký večer taky posluchačům a zdravím. Hezký večer a nashledanou. Tak, my už budeme muset pomalu končit, protože za minutu a půl musím předat vysílání do dalšího studia. Jirko,
Já ti chci mockrát poděkovat za to, že jsi opět byl tady ve studiu. My tady ještě máme další zprávy, ale jestli se posluchači nebudou zlobit, tak si je necháme už na příště, protože dneska už to opravdu nestihneme. Vážení posluchači, já se s vámi rozloučím ze studia Berlín. Děkuji vám za pozornost a ve středu v 18 hodin samozřejmě se uslyšíme opět u pravidelných zpráv a příští pátek, jak jsem již říkal, tak si rozebereme ty politické strany německou Die Grüne a české Piráty. Tak já vám přeji všem pěknou dobrou noc a Jirko, tobě taky pěknou dobrou taky noc. Děkuji a ještě jednou. A přeju všem posluchačům hezký víkend a hlavně trošku optimismu a klidu. Tak jo, dobře. Děkuji. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer.